Čau. Ne. No jo, kdy ti přeji pěkný den. 13. duben, 2.4 po ránu. Opouštím Petrov. Na kole. Staré hory. První, jediný a poslední vrchol Chvojnické pahorkatiny. A dnes první mimo Bílé Karpaty snad. Třešňovec. Třešňovec u lesní cesty a pauzička na sváču. Po louce na Kocourkovský kopec na Tradějovem. Vrchol vrchy. Louka. Uf. Už jsem to kdysi dávno jel, minimálně jednou, možná dvakrát, ale to už je dávno. Výhled z polní cesty u vrcholku Lešť na obec Javorník pod Velkou Javořinou. To je tam ten vysílač úplně vlevo. Javorník pod Javořinou. Polní cestou mezi polem a větrolamem k vrcholové tyčce a kameni, jenž označuje místo zvané Hájová. Zapsán 16. vrcholek dneska, teď jdu na 17. ten bude hodně podobný a asi jezdil do vesnice, no.
Via Čechy a Jižní. O půl osmé večer. Příroda mi staví do cesty překážky. Co si o tom mám myslet? Pičo. Docela peklo tohle. Via Čechy a... Ahoj, srnečku. Co je zas tohle, vole? Je peklo, vole, tohle. Maková panenka. Nakreslené okno. No, to je krása. Temné lesní jezírko. Je tady ohniště. Jsem byl ještě pro nějaké klády. Vypadá to na buk takový trošku schátralý, ale než to tam člověk hodí, tak musí tady všechny ty vzácné živočichy vyšprtat, aby je neupálil. To je krásná kresba. Český rozhlas vyhlásil nám odpoledne v 5 brigádu na stavbě školy v rámci akce Z. V té škole se budou děti učit vesele, učitele bděle posílat do prdele. Protože já ráno ryl svoji malou zahrádku. Rýč ostrý byl, já ryl tenkrát pospátku.